Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze hry Minecraft Story Mod. Minule jsme skončili po tom, co jsme naverbovali Elegard a došli jsme zpátky do chrámu a tam jsme zjistili, že Axel se vydal pro Magnuse, takže máme další dva členy Lord of the Stone. A no, Gabriel je teda asi zemřel zřejmě, protože ta jak ona se krucina jmenuje? Jo, Petra, ježi, já jsem idiot. Petra asi říkala, že asi umřel. Takže Gabriel asi umřel. A teď jdeme pro Sorena. Tam jsme minule to ukončili. Takže jdeme pokračovat. To, co bylo. Yeah, and I'm really not feeling those columns. Ah, come on. It's fine. Look. Woo! Don't fall, okay? Tak jdem. Takový parkour skill tady. Don't fall. Ale. No! Jdeme rychle. Uf. Jesse, you okay? That was crazy. Jo, jsme v pohodě. Ty vůbec Endermani. Jo, takhle to! Proto se to tak klepalo. Ty vogo, co to je tolik endermenů? Oh, jsem rád, že jsme nespadli. Jdeme dál. Dobré, jdem. Nice. Looks like the others already swam across. Guess we better catch up. Jak tam jump. Ten squid dole kouká, ne? Ty jo, oči. Luxus. Jinak... Co... Ježíš, oni se tam zase hádají. No. Fakt úžasný. Nice. It's hard to pick glass half full when they keep kicking the glass over. And I thought they were doing so well. Hopefully they'll work things out and get on with the important stuff. Normálně, kdyby jsme nešli pro ně, bylo by méně problémů. No. Můžeme tady s někým pokecat. Jo. Bo mě zajímá, co jí je. Bo ta vypadá teda docela jako nějak, že má něco s rukou, vypadá. Se tak drží. Jo, vážně, já jsem chtěl na ní ale promluvit, sakra. Hey, Petra. Hey. You okay? No. Jako nevypadá moc dobře teda, ani se tak netváří. Tady Excel, co si? Ha.
Ježíš, to jsou voli, ty vole, to je mega. Co to je dál, Lukas? To je luxusní. Super. To jsme se dozvěděli moc. Ještě co nám řekne Olivia a jdeme dále. Jo, tady je. Pokycáme. Jesse? Yeah. It's Petra. She I don't know. Doesn't seem right. I tried asking, but she maybe she'll talk to you. No, mě nic neřekla, takže mluvit už na ní nemůžu. Já myslím, že můžeme asi jít. Půjdeme za Eli. Hej, Eligard jako je rozhodně chytřejší než Magnus, bych řekl, ale zase nevím, Magnus, jak, já bych uvažoval asi stejně jak Magnus. Okay. Takže oni půjdou tam a my tu jde, OK. To mi zajímalo, co nám chce říct. Možná něco o tom, co jí je. Jinak jsme v 5. epizodě, jen tak pro zajímavost. Teďka to bude kratší, protože jsem tu předchozí protáhnul o 4 hodinu. Můžeš I got you. You got me away from the wither storm. But I'm worried that I didn't get away soon enough. What? Oh shit. It showed up not too long after you saved me. What is that? What's wrong with your arm? Do you know what wither is? The wither? Of course, we've been No, Jesse. Just wither. Wither sickness, I guess. And I feel like it's just gonna keep getting worse. Well, we're gonna go back and tell the others. We can get help. You can't tell anyone about this. Do prčic. Krucinál, vůbec to je horšak amnézie toto. God damn it. Fucking hell. Ty jsi slabko. No, ještě ztrat ten amulet, borče. No to si dám jablíčko. To dáme. Ruben bude hlídat jí. A my půjdeme za tím cestou tady. Tak jo. Tam doufám na konci něco bude. Hej, ale svítí to modře. Takže modře svítil Ivor, že? Do prčic. To je trochu problém. No, uvidíme. Co to tady je? Okay. To je sakra hodně velká knihovna. Sorena si rád čte. Ok, tady to vypadá teda prázdně, ale tady to vypadá na nějakou uličku. Za knihovnou možná něco tajného. Já furt nemůžu stihnout kšant, ty kokos. Cože? Soren?
Ne, Ivor. Když co hledá asi něco. Trying to interfere with my plans again, I see. Your tenacity is commendable, yet misguided. Ivor, just calm down, okay? I think we're here for the same reason. I'm here with the order to find Soren's super TNT. We're gonna take down your Witherstorm. The order? Believe me, that plan will blow up in their faces in more ways than one. Okay. They cannot help you. Pomůžou mi určitě. I choose not to. No, ty jsi vybral. Move. Tebe tak vypadni. Fine. Oh, you're not going anywhere. Petra, you escaped? Jaký ten meč vzal, tam žádný ne... Musím ho praštit? Asi jo. A oni nám pomůžou, krucinál. To ty jsi to podělal celý. Do prčic. Tady si člověk nemůže ani usadit. Tak. Cože, já mám lepší meč, ty svíňo. Bžum. Nejlepší quick time eventy, to je profesionální. Hej ty Vugo, prostě dva versus jeden, ne? Oh, speed potion, boha jeho. Kdyby to bylo vážně tak lehký s tím speed potion, jakože tak rychlý člověk. Jak můžu být tak rychlý, co jsem? Doprčic. Je, on jí oddělal tu a ta už úplně tyjo, se stváří jakože takový to. Umřu tady. Čertu, budu mlátit takhle, on ještě praším po hlavě. Pěkný. Zaděl jsi tu ruku, Petro. Tak to je úžasný. Slimeball. To je nadávka top, jo. Cože? Instant damage? Jak ses tam dostal tak, jak to dělá sakra? Kolik těch potionů u sebe má ty Vogo? Jo, tak ty mi budeš nadávat, ty svíňa. Oh, pěkný, Matrix. Užij si to. To máš pravdu, že není čas na takové věci. Tak se přestaň chovat jako úplný idiot. Hej, ona má oddělal tu ruku, že si to nikdo nevšimne. Oh, crucifix. Tak takhle slovnes nikdo není nikdy, ale... Jubi! Vogo, to je zase ukončení epizody, jak ty jo, normálně. Ej, v příštím díle uvidíme. Předveď úplně jako akcičku.
pursuit of answers, all our heroes found in Sauron's armory was deceit and treachery. To vypadá jako End. Takže půjdeme do Endu v příštím díle. To tak vidím asi. Nebo v příští epizodě minimálně, teda epizodě jako story modu. Co? Takže jen tři věci tady byly. My a 48,6% lidí jsme Gasta střelili s lukem, takže zbylých 51,4% lidí, pokud počítám, říkám to správně, jo, 51,4% lidí Gasta sejmulo, jakože, myslím říct, mečem, jo. No, jako, typu, že to asi jako šlo, že jo, ale, jako, vtf, ta logika, chápete, jako, od když Gasta sundává ten, no, to je jedno. My a 22,6% lidí jsme vykraftili repeater, místo toho, aby jsme ho ukradli, bo on chtěl ukrást, že jo, hned potom, jak ti dva se začali hádat, tak jsme ho mohli ukrást a zkrátit to, jenže, no, já jsem to prodloužil, bo já jsem chtěl to trochu, jako, rozvést, že jo, když jsme tam byli. No, a my a 88,1% lidí jsme teda pomohli tu té Ellie postavit, nebo vykraftit ten command block, nebo zkusili to aspoň. Takže Ellie, dobré, já budu říkat Ellie, protože to je tak složitý jméno, to co má celý. Takže to první bylo tak asi půlka, to druhý bylo menšina a to druhý většina, OK. No, dámy a pánové, tady to pro dnešek ukončím. A v příští epizodě teda... Tady to jde skipnout. A v příští epizodě teda budem najít Sorena, už konečně doufám, protože jako někde v téhle hoře musí být. A koukneme se, co nás čeká v příštím díle, přesně jestli ta epizoda. No, každopádně ale dáme pane, pokud se vám ta epizoda líbila, tak bude za každý koment, like a popřípadně nějaký ten odběr. A uvidíme se teda u dalšího dílu, který se bude jmenovat The Last Place You Look. Nebo u další epizody, teda už u třetí. Takže ještě tři epizody a budeme mít konec hlavního příběhu a pak nás čeká už ještě DLC. Na který se teda těším víc, protože DLCčko je hodně dobrý. No, tak to bude teda konec. Takže jak jsem říkal, uvidíme se u příštího dílu a zatím čau.